FFA. To vyzkoušel, jsem ještě nehrál. Vyzkoušet chat, já nevím, já to chci jenom vyzkoušet, já to nejdu hrát. Ok, takže mám jenom 200 matra, a to jsou 1v1, nebo... Ne. Mám aj píča, nemám aj, nejsem rozhranej. Dostal box jak drba, ale nemám aj. Tamo, kdyby byl rozehranej, tak možná to je zábava. Aha, nemám mapu. Další, no. Tak to je hodně bad. To je hodně bad, aha. Já potřebuji zabít, jak se mi refresh nemá trošku. Jakože třeba na rozehraní je i moje tohle bude, jak se mě povede. Aha, zase nemám mapro. Kolik jsem jako... Aha, 50 matra na refresh, no, tak to je radši, no. Tak to je trash. To je to skam, OG. Tak to je hodně bad, no. Tady rupne týpek někde. Kdyby tady bylo 5-5-5, tak tohle je ještě zábava. No, zábava, minimálně dobrý na rozehrání. Facebook emoji. Taky čava. Jakoby jsou od na tom o dost víc spodě, že jo, protože on si to ještě k tomu nedělal sám. Nebo. A mně přijde, že hraje jak najebanej dneska. Takže já zdržím klávesnice a myš poprvý v ruce. Kamo, pičo, můžu tady vyskočit? Ten metrosky, to je obří metrosky. Napadal. Mě podkopal, to je zmrt. To má makro, aha, mám 30. Píče. No, Borgerov jak namrdaný úplně. Já že přeje, že držím poprvý mezi ruce, prosím. Daj mi nehraje, samozřejmě. Můžu tě žít? Ale nemůžu ani. Kam tak oni udělají věc, co by mohla být dobrá, stejně to totálně doserou. To jsem povedala, že mám efekt, kurva. Ty píčko, to jaký byl bullet, močko zajebaná, dostáš bubá klasik, nazdar, čau. Ježiš, tak sraba. Týpek dostane, a, nemám makro. Viděli se toho, týpek dostane box jak totální ryba, vyžereme ho nějaký kokot. Bum, to je ten mitrovanový. Viděl, že jsme Steve Chess, tady vpěru. Já jsem čouknul chlip. Tohle si dám ještě 3 minuty, ok? Pak už budu hrát. A tohle mě docela baví na rozahru. A počkej, jak tady jako získávám body? To musím vyhrát celou tu mapu, jako mý nejvíc skillu nebo dva. Huh?
to dohrát. No má 18 kilů, tak já to dohrám, čete. Tak ať už mě to dá nějaký body, když jsem to zaplak, pičus. Jako není to zas tak špatný, já čekal jsem to lepší. Čekal jsem, že tady bude mít Infinite Matro, no. A tady je. Rezon mitrovanový kokot. Nemám Matro bráška. Nevidím ho. Au. Au, oni do píče. Montáže good, jsem rád. Proč jsem spavnul pořád tady? Kurva. Žírej. Video ode mě. A on je první, kurva. Kam on se tady leží, někdo jmenuje Mitrovič prostě. To je v píči ty děcka. To vyhrává, říká. Ne, to je ten Rezon fanboy. Cipni! Nice! Aha, to je Mitro. Tak Mitro fanboy, sorry bráško. Fuck out! Tohle můj nejlepší ven vám říkám. Píčko! To mě střílí. Au. O, tam je Mitro. Mitro, ty kundo. Dog shit, kokota. OK? Asi ne, ty dneska. Boli mě záda, ale tak jsou nejlepší. Jeden kill, kámo. Go! Spadni tam do boxu, já nevím, in, boom, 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 ne! GG. Victory, who's bad? Okay, not bad na rozehrání, not bad. Not bad.